Ahoj lidi, no. Ahoj. What's up lidi, já vás vítám u dalšího videa z Referu Summer 2019. Tam by Křečovice se vlastně jisté to mapy vyšlo jisté to mapy už jako jsou jako předešlá videa předešlých 5 sérií, teďka vlastně to jako je 6. epizoda a vlastně a dneska to je vlastně jako takhle taky nejdřív na úvod vlastně jako dodatečně to vlastně slyšíme se po dlouhé době. Takže v dokumentáři mi můžete napsat, jak se máte, co je novýho, co ne. A jdeme na to, takže já jsem se stáhnul tady mod, aby se mohl přetočit čas a takhle, jo. Já zase teďka pošlu to, musím. Trošku snížíme. Můžeme si nechat tady takové jenom. Jo, poslední době, co vlastně vyšlo poslední věc, se tady jako pár věcí změnilo, tadyhle nová čerpačka. Tam vzadu je jáma. Na to, na vlastně silážní jáma. Tady máme Tatru, vejtřesku. Taká větře je, že tady je klasicky sláma. To je silno. A tadyhle vlastně pořídil Horala. Losáka. Horal MV3. Připomínčka 3000 SS Drakonice. To se tady změnilo dál. Pořídil jsem rozmetadlo RUR 5. Jo, prostě červená barva, šedé rávky. A šedý ty plechy tadyhle. Pak jsem dále pořídil Zetro 7745 Turbo. Je to, že čili to má, co znamená, že to mám 71 koní, jako bych na to koleština baleky a postříkovač jsem pořídil. Máme naše UNCčko, a to už máme hodně dlouho. A nevím, ale jenom nevím, jestli se ho viděli. Tady máme 7745, mám nasekání luk, takže člověk jako učí prostě na trakt na louky. Tady máme Kristýnu 101, s čelním nakladačem Štol. Za ním se nachází Ursus, 1634, to vlastně tenhle ten, co byl v posledním videu. A tady tam máme naši 70. Taky opět s čelákem što, a tady máme nahrabovač a obratečku far. Když vyjdu ven, tak by to bylo super. Tady máme Zetor 5645. To jsem taky nově pořídil a k tomu jsem dokoupil takovýhle rozmetadlo na a tak utíhne, nebo prostě to tady máme potom foršriťácký podmítačku, tak si řekli, jestli to má chcete. Je BHX Sopluch, který se jsem pořídil zase opět nově, za to dostal 61,45. Tady to máme za to radici na sníh a tady máme brány. Tady máme sečku prostě a tadyhle vzadu je foršrit. Je 5.12. Jo, takže tohle je z týhle tý haly. Tady jsme byli. Teď to vezeme sem. Jelej. Jelej! Víno. Od čeho se tady teda tady jako ty chody? Jo, tady Krystal 160, kde jsou se vlastně sel veškerá pole. A tady vedle se opět si ještě tam vzadu stojí foršťácký les. OK, a já teďka zase dáme protočit čas. Tady se vlazu do budovy. Jdeme se zasnout. Třeba to nechám ve svícení, dáme CTRL 5. A tak. A dáme to pořádně přetočit čas. OK. Jo, a já vlastně přes den to trošku pomazím. A vezmu se na škodovku. To je hezky červená, má jako 105 nebo 120 a několik a to je. A za pátek moc nevyznám. Tak. Teď přečkáme už tuto ráno.
Hezky se nám háček odráží a tam to nepotřebujeme. Tak už na poslední, když by se nám mohlo začít rozhodnívat. Ano. Nechám toto. Tak. Já se chci podívat na louku. Na louky. Já jsem na posledním videu, tak tady mám ještě vlastně to, co jsem dokoupil pár válníků BSSK. A vlastně já jsem dokoupil tohle, tady to pole mám, tady to. To už mám vlastně, to už víte, že mám tohle. Jednota a tady má, a jsem dokoupil tady ty tři pole. A tady máme 73 za teda. To je na tom neživočišný akorát jenom. Vlastně pro to neživočišný asi půjde odsud taky pár traktorů. Až budou krávy, tak se tam asi pár přesune. Vezmeme to tudy. Vezmeme to tady to bude. A jedem. Střední jara, už by podle mě mohli smít. Už by jsme podle mě mohli jít cykat. Ale jako nechci to říkat 100%, jo, ale já si myslím, že... Takže jako, když nebudu každou chvíli bourat, tak já mohli bychom tady, bychom tam vždycky mohli dojet. A zjistit, a prostě dojet, jak na tom je právo. Já protože já zase musím jeden den posekat a nechat to dosnout z jedné strany. A to už jde hezky posekat. Jo, tak já se zajdu pojď ještě na jednu louku. Tak bylo to se pár metrů dolů na odbočku. Já se zpátky se vrátit do vsi. Tak. No a vlastně tohle video vidíte, já to natáčím úterý a vy to vidíte ve středu. Tak, hezky. Tak, můžeme. A budeme asi dělat, budeme dělat cena. Takže já stejně budu muset, já posekám oba obě ty louky, pak jeden nebudu muset počkat, abych to tam. To nejde. To ještě nejde. Já myslím, že by to šlo, jo. Já vlastně se chtěl vidět ještě tady na tu... Já vlastně chtěl se uvědět úplně na všechny louky. No, trošku drifty. A já se tak si vyspěl na jednu stranu, jo, a přitom driftovat. Tak. Jinak chtěl bych vám teda tímto strašně, tímto videem bych vám chtěl poděkovat za uvěřitelnou podporu, že už vlastně má 56 odběratelů. Čím bych vám chtěl poděkovat, že už vlastně jako by teďka hitneme se tolik jedneme 60 a posledně 70, to je teďka jakoby jeden ten menší cíl hitnout samozřejmě 70 a 60 a pak už ten největší cíl tak je hitnout prostě třeba vojen třeba do jako průběhu třeba 6 měsíců prostě koup dohitnout těch 100 odběratelů. Jako nevěřím, že to bude třeba jako za tři měsíce tomu. Jako to, ale jako za těch 6 měsíců teoreticky, kdyby ty to večer natáčel jako aktivně. Je to jako víc, jako ty věda, co vyšly, tak to všechno jako by už bylo přetočený nějakou dobu, jenom já jsem byl jenom se editovat. Jo, přidat tam prostě subscribe panel a tady to, takový do chujoviny. Já, takže už jsme se vrátili do naší farmu. A tady už začínat nebudeme, tohle bude jedna z posledních louk. A jako zkusím to, jestli to třeba, že bychom začali rovnou tady do farmy. Tak už
ještě nějaký, lepší se točku dopředu. Zpěváme se tačky. Jo, na to by, já bych na to potřeboval trojuhelník, 60 koní, to je potřeba. 15 koní. A tenhle je 77 koní. A já to nemůžu řešit. Parkujeme autíčko a půjdeme sekat. A dá se to parkovat zase. To není tam doslova není nic a ono to má prostě kolizi. A transfer bude mít těžko kolizi, takže to mě odhodilo. Jako možná bych se ani nedělal. Tak. Tak. Já si chci ale vypnout ten kapsu. A vstoupíme do zatora. Zvedneme se tečky. Ještě světlo. Světlo na večer. Vyjedneme se tuhle sekačku. Nepřebu dveře. Tak. A takhle nadržíme. A zkusíme, já jenom zapomněl, že se skláním, že se jenom půjde tady. Sekne. Vždycky se najdeme tady na ten nález, jo, tak já vím, že bych to dělal. A jde. Když se budu hlídat tu dole, takže bych se hlídal tady tu. Takže ono to vychází nějak jako na to polo, rozumím, a nějak by ta pošta. Samozřejmě tohle není to, bude tady vlastně na tady tým. Vlastně na tady tý mapy, tak bude z tady tý mapy, když jsem jsem říkal, že bych mohl jako dát 100 dílů s tím, že ten stej bude jakoby speciální, že to bude prostě nějaký speciál. Jo, že z toho bude třeba, nevím, třeba nějaký 2,5 hodinový live, jo. Jo, záleží podle toho, jak budu aktivní, jo, ale kdyby si teoreticky, protože tady mám dělat pusta, jo. Takže já bych si teoreticky mohl třeba přetočit pár dní předtím, než bych se mohl přetočit pár videí,
bys mohl vydat třeba, nevím, bys mohl přetočit třeba, nevím, 15, 20, takže to pro mě problém není se přetočit, ani několik, nevím, třeba jen 15 lidí, jo, to je prostě, protože já třeba jsem schopný za ten večer, vlastně to já prostě jsem na to přetočil ani třeba potom večer na 7, tak je každá epizoda byla mít pozdním se něco o půl hodiny, takže jsem schopný se natočit dva díly za jeden večer. Jo. Takže když předtím někdy celou věc byla mušená, jsem vidím tady, tak jsem schopný se třeba natočit dvě epizody za jeden večer, jo. No, že jo, takže když si předtím natočil, aby si natočil nějakých pár, nevím, takových 10 videí, kde bych těch lapán by se sestříhal a pohledoval bych je rovnou na YouTube. Takže potom jakoby to vždycky to by bylo dobrý, no. A takže by, já nevím, by to března bych do toho jednou, bych chtěl vůbec mít takový aspoň 30 epizodů jako odpočinek, jo. Bych chtěl z nich jako vydaný. Jo, a informace s tím opět bude jenom v pátek. Jo, protože já zase v sobotu jedu na chalupu a my zase pojedeme lyžovat. Já jsem se na chalupu zatopím a teda pojedeme lyžovat. A přijedeme ve 4, že já tam jako nemám pokoj. Vlastně kdybych mohl streamovat, jo. Takže určitě myslím, že v sobotu stream nebude. A nevím jak to, ale jak to bude ten další víkend, co se ještě, to, co se to, ještě ne, to se dozvíte následujícím video, který bude příští týden. A tady budu stavit to osečku, jak se ví. To bude mě ještě dveře. Já jsem zřejmě jenom je tu zadní, že jo, ale to možná víte za pár streamů, nepovedených streamů. Tak jsem jen tím jenom jakoby tu zadní, jo, a to mi trvalo hodně dlouho. To má, já můžu říct. To je jinak, jak tam čištíme. Jo, jako ještě nevím, co si čiští nemám, jo. A jako to počkej, to se. To by se neslyšel. Cenzura, jo, cenzura. GG, to by se dá nějaký. Co říkat, protože já jsem třeba strašně dlouho, já jsem měl ty videa s těma písničkama, jo, ale zase ono, ono zase jako s tím má problém, jo, prostě, ale problém jsem problém tam, YouTube, takže ono, takže proto teďka budou hodně dlouho to, prostě jako videa, jestli takhle nadabovaná, nebo já nevím, jestli to mi řeknu, prostě komentovaná, jo. A což postupem času, já bych třeba i chtěl to, já tohle vlastně nevím přes co, to tak já to komentuju přes tu chatu, já to už jsem říkal několikrát. Jo a já se vlastně budu to, protože možná bych si mohl natočit room tour, který bych potom vydal. Abyste vlastně viděli, jak já tady funguji, jo. Takhle jako ono to je, tak já to mám docela slušný, kdo to vidí, jo. Já si jako nemůžu to postižovat, ale to si jenom jenom chtěl to znovu, ale myslím si, jo, co si jenom tady jsou ty mechanický spíneče, já si to zatím říkal. Mechanický spíneče tady jsou, jo, když mu to mám dobro, to mám užitek, nějakých 700, takže jako to je slušná, jo.
Jako já jsem předtím taky dobil nějakou kobru, ale tam jsem myslel, já jsem přišel, ne? Prostě jako ten jako je následující den, jo, a jenom prostě jsem otočil kolečko, to nereagoval. To mě srtil svoji funkci, no, tak jsem se musel pořídit novou. A jako dobrá, ale jsem to bylo jako lepší, protože mě jako víc spadlo do ruky, ale jako nevětší, nemůžu si postižovat. Ano, a musím si sem dát jednu velkou podložku, protože já tam mám teda podložky pod myš, a to mě jako docela vadí. Jo, protože jako já tam s tím taky jako, jsem tady že něco dělal, byl hezký. Třeba jsem tady něco mohl, ale tam jako nějaký víc, že je trošku měkčí než to. Takže tak se zase tam něco dělal, že když se tam dělal, co se se mohl, takže já to budu muset. Takže to musím tam dát velkou podložku, aby to nebylo vidět. A jako nemusí být, že jo, co dálky nemusí, že jo, já nepotřebuji žádný RGB, ale určitě by to špatný nebylo. Jo, a prostě jako chtěl bych si zase tak trošku vylepšit, jo, protože mám to nová klávesnice, tady pojím zase, kdybych chtěl dělat nějaký CZCčko, posvícení, třeba nějakou RGB podložku, jo, to krásně si vypromíš, takže si třeba ujkej, musím pořídit takovej stojan. Vlastně, jakoby, dělá to, bude to nějaký 10 dní, protože to nějaký gej. Já musím tady takový stojan, který mě, já nevím, 15-20 centiáků na výšku. A vlastně to je, já myslím, že je takový tomu, abych nemusel jakoby mít hlavu sklonil na ten monitor, tak bys to vlastně tím zvýšil, jako abych jako rovně, jo, to jako ergonomii. Teď aby jako to. Takže to kvůli tomu a tady jako nějaký mikrofon bych chtěl. Takže bych musel třeba ještě pořídit nějakou zvukovku. Že, takže jako to to. Podložku, jakoby tu vytrání pod ten podnoť, já znám, jak se mi říká podložku, to se to počítač, že jo, nebo aby se mi to vytrávalo pořádně a no a zvuku to mikrofon a potom časem ještě druhý monitor a časem počítač. Ale jsem se zjistil, že jsem mu počítačoval 3000. A on se vyhál, on se to má začít, já nevím. Jo a... Jako na teďka, ale to asi si myslím, jako, že já bych to jen tak natočil, protože mám Acer Intro 5, což jako... Ten počítač můžu jedině doporučit, jako... Na to několik módů, a tam počítač pachá. Jo, prostě... Teď jako, jo, má občas se mi stane, že se tady trošku zasekane ten farmík, ale jako a po chvíli hraní se tam bude rozběhá, takže jako tady jen počítač jako můžu jedině doporučit. Já teď můžu mám několik, jako do 19 ani tolik, ne, já ho nějaký 22, jako mám ranec můžu. Takže jako jestli tady můžu jen doporučit. A já bych musel jít trošku vysunout, bych musel trošku, aby tam byla ta. Jako, aby trošku bych musel trošku jako vyčítala z toho stola, což je to tady nevětší, že? Ne, třeba... ...4 cm, aby se to šlouplo. Já bych si jako by ještě trošku tím monitorem bych si překrl ten noťas. Já bych si to a normálně bych jako si se mohl hrát vaše druhé monitory. A asi musím se na něm počítat, protože já si bojím toho. Mně se stalo vlastně, ale to už jsem, to už jsem asi někdy zmiňoval tady. Ne? A to ano, tak vlastně já jsem měl, že jako jedno bylo vyšší, že to bylo, a že to bylo tak, že já jsem vlastně kvůli hlavně bez toho, jak by byla prostě monitor. A jako by tak dál rozhodnou počítač, jako na těch, že jo. A jednou jsem přišel, že si budu hrát Farming a budu se meditovat video, ne na YouTube, no? A samozřejmě hlavně dosud to byl už ten Matias a
to ne, a bylo to přesně naopak, že to bylo tak šic. No a já si myslím, že Kiri už to bylo jako příliš, protože já ani nikdy nerychle si měl jakoby nějaký druhý monitor a dál bych ho, a zapadl bych ho tak, že se, kdybych měl hlavně vůbec jako noťas a to ne, a prostě tam ty dvě, jako tam bylo prostě chvíli menší. To je jedno. To bych dál ještě usím, takže bych si třeba jako pořídil nějaký herní volant. Takhle jako já mám, jo, ale mě prostě nefungují pedály, takže já bych si třeba koupil nějaký. Vlastně kdy bude jako volant, pedály a řadíčky a to s tomu bych si připojil ten Logitech panel. Prostě bych si připojil Logitech panel, takže vlastně bych potom mohl řídit, takže bych potom mohl řídit volant. Takže ten Logitech panel, tak tam je joystick a tady je jako mnoho funkcí na tom právě. Takže bych potom mohl si nakládat balety jak v traktoru. Já bych se potom na to sváně to mám dělat nějaký joystick, jo. Prostě jako potom ten traktor, s kterým jezdím. OK, takže jedna louka už bude posekaná. Já se znám, že nějak dlouho už to 26 minut. No to bude, to je hodně, to je hezký čas. Jo, a než to toho, tak to bude být takových 29 minut. Takže, co se takhle pozadá, jak bych chtěl, by byla dlouhá. Takže. Jo, a vlastně potom jsem vlastně se něčem přemýšlel. Já jsem chtěl něco to, že nějaký, jsem chtěl za něco dělat nějaký speciál už, nevím za co. Je tam speciál, speciál zase toho vyberatelu, jo, že vlastně, já až této video budu vydávat, tak vlastně jdu se píšu všechny hry, které mám. Nebudu to dát hlavu nejbro, protože to si myslím, že by bylo taky hodně hlasů, takže to ani dát nebudu. Protože já to mám, já jsem dřív hrál, teďka jsem to zasraný, jak to. Takže vlastně, takže vlastně pod videem bude to a vlastně vy si odhlasujete. A nechám na vás, dám to na výběr, nevím, asi pět her, a vlastně, která bude mít nejvíce ohlasů. Tak prostě, tak ta bude, tak ta bude za 100, tak to budeme hrát na livestreamu za 100 odběratelů. Já budu, takže to prostě jako to, a pak se ještě uvidět, že kdyby to bylo fajn, jestli bylo se starýma strojema, nebo nová technika, nebo nový stroj, prostě jo, uvidíme. Jo, podle toho, jaká hra se vyvolí, tak hry jmenovat jako můžu, jo, prostě to je Eurotrack, Farming Simulator 19, a to myslím si, že tam bude pod na výběr nová Bruzda, tady Křečovice, kým bychom se založili nový server, můžeme ukračovat tady, a Ellerbach. Jo, jenom prostě jako modovaný mapy. Modovaný mapy, jo, ale třeba, že bychom si pozvali, že bychom třeba hrát, že bych si zahrát třeba s nějakýma fanouškama tady z YouTube. My sobě má Farming 19, tak bych prostě tam... To. Tak bych tam ještě jakoby dlouho napsal, jako můj Discord a... A nebo tam třeba někoho napsala, že jsme si dali třeba jen nějakých těch 8, 7, 6 lidí, takže bychom si třeba zahráli Farming. Jo, já jsem se nabůral. Jo, takže to je ještě jako hodně otevřený, jo, ale takže to slavky mě rádo, že jsem říkal ty mapy z toho Farmingu, ta z 19.
já jsem říkal, to je euro, trefila jsem na to 19, znova Brusa, Ellerbach a Křečovice. Pak War Thunder, potom 22 farmingy, Winter Desert Simulator a teďka War Thunder, jo. Buď bychom se zahráli třeba tanky, lodě, letadla a takhle. A pak máme ten, tam máme Battlegrounds ještě, jako by to PUBG, že jo. A ještě potom jako Minecraft, no a tak to si myslím, že bude mít minimální počet ohlasů. Jako to... Já myslím, že to je takový počet ohlasů. Ale zatím to necháme tady. Doktor, jde do hol Red Brambo. Jo, takže... Takže jasně pro tohle video by to bylo všechno. Já jsem rád, že pokud jste se dokoukli, si určitě nezapomeňte zanechat odběr, like a zvoneček, aby vám žádná další videa neunikla. A my, do komentářů mi můžete napsat, jak se máte, jak se toto, jak a takhle. Takže jestli se na toto video prostě jak vykoukáš večer, tak mě zítra do bodu náladu, stojím s pozitivní náladu, nebuď naštvaný, zbytečně proč, nebo po ránu mít to. Nervíky, jo, prostě kam den jako každý jiný, no. Jo, prostě užívej se den naplno. A to, takže já se s tebou loučím. Pro tohle video, kde v podlouhý době mluvím. Takže já se s váma, lidi, takže já se s váma people loučím a čahoj.